Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Odvaha jako prostředek proti zbabělosti. Zbabělost je podléhání strachu. Zbabělost je život pod vlivem strachu. Strach nás nutí, abychom se krčili. Účinný prostředek proti strachu je odvaha. Odvaha je síla, klid, bezpečí a jistota. Ptáte se, proč máme strach? To i více se dozvíte v našem článku na webu. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.